Titul naše videa, tentokrát se podíváme, jakým způsobem funguje Grasping Mail. To je speciální předmět, je to body armor, který byl relativně nedávno, a před rokem, rokem a půl, přidaný do hry. A je to speciální breachový base type, který na sobě může mít speciální breachový mody, který nemůžete mít nikde jinde, než právě na tom Grasping Mail. Existují dva způsoby, jak získat Grasping Mail. Varianta číslo jedna je, že když budete hrát Flawless Bridgestony, to jsou tyhle ty upgradeované Bridgestony, momentálně to funguje tak, že když ze splintru postavíte normální Bridgestone, tak pomocí Blessingu to můžete upgradenout na Flawless Bridgestone. A když porazíte ve Flawless Bridgestonu bosse, tak existuje šance, že z toho dostanete Grasping Mail, který na sobě má fracturnutý nějaký z těch speciálních Bridge řádků. Existuje i varianta, jak získat Grasping Mail. Možná jednodušejc nebo spolehlivějc, a to když vendornete celý inventář Breach Ringu. Je to něco podobného jako Lore Weave, pro který zase musíte vendornout plný inventář Unique Ringu. Tak když tak o Lore Weaveu jsem udělal video, tak na to se můžete podívat napravo nahoře. Teď vám teda ukážu, jakým způsobem se vytvoří ten Grasping Mail, a potom vám řeknu ještě nějaký specifické věci. Takže plný inventář, prostě se nakliká. A mám pocit, že item level toho předmětu je průměrem item levelu těch prstenů, který vendornete. Takže za normálních okolností asi maximum, co se těch breach ringů, je 85. Možná, že nějak půjde i 86. Ale třeba kdybyste chtěli, abyste tam měli šanci mít co nejvyšší rezisty, tak potřebujete aspoň 84, tak tady určitě vendoru i nějaký třeba 80, určitě nějaký jako vysloveně nižší, to je 77. Tak kdybyste chtěli, aby to byla 84, musíte vendorovat tyhle ty breach ringy vysokým item levelem. Takže tady to vidíte, bude Grasping Mail, nevíme, jaký tam budou sokety. A podíváme se na to, boom. Takže dostali jsme Grasping Mail, který je neidentifikovaný. To je podstatný, protože za chviličku se podíváme na jeden skem, jehož se můžete stát obětí. Protože když máte právě takhle Grasping Mail neidentifikovaný, tak on na sobě bude mít 1 až 3 ty speciální breachový řádky, ale pouze pokud jste to získali právě tím způsobem, že jste to vendorli z těch prstenů. Tak s vámi to identifikuju. Boom. Zmačkám Alt a co tady máme? Podíváme se na názvy těch modů. Takže nejdřív tam Mana a nad tím je nějaký Opalescent Life, to je Athlete. Dále Unreal, potom je Off Tool a to vypadá, že je jediný tady z Breach Specific řádek. Protože tyhle ty mody se jmenují nějaký, že jo, Chayula, Tool, Zov, Ulnetol a určitě Azov. Ash, nevím, někoho jsem asi vynechal. Takže těch pět breach lordů mají po sobě tyhle ty názvy pomenovaný. Tak a teďko, buď se vám tohle to hodí, nebo se vám to nehodí. Co to je ten Arctic Armor Mana Reservation Efficiency? Takže jaký vlastně existují tyhle ty řádky? Proč byste to mohli chtít? Já vám takhle ukážu na wiki. A tady se seznám všech těch modů, který tam můžou být. Nějaký prefixy, nějaký suffixy. Na to se můžete podívat, kdyby vás to zajímalo něco takového získat. Vidíte, že tady to není fracturnutý, takže je možný tohleto získat a fracturnutý a na to byste potřebovali získat tenhle ten fracturing orb a potom mít nějakou tu šanci. Musel by to být Grasping Mail, který na sobě bude mít minimálně 4 řádky a potom s tou nějakou pravděpodobností 1:4, 1:5, 1:6, podle toho, kolik to má modů, to trefit. Když tak, kdyby vás zajímalo, jakým způsobem získat fracturing orb, tak to jsem zase udělal video o Harbingerech, na to se můžete podívat napravo nahoře. Takže, teďko tady máme Grasping Mail, který na sobě má tenhle ten mod. Je teoreticky možný, že tenhle ten mod jako takovej má nějakou cenu, takže pokud byste to hráli ekonomicky, můžete si ho price checknout. A upozorním vás teďko na to, jakým způsobem existují skemy, nebo existuje skem. Tady mám loot, koupil jsem několik Grasping Mailů a všechny ty Grasping Maily jsou naprosto legit. To znamená, každý z nich má na sobě, ten má na sobě Off Tool, tenhle ten má Chayulas, tenhle ten má Off Chayula, tenhle ten má Off Chayula, žákej Poison, Fires Extra, Blind
Reblindu je chillnutý a tadyhle ten Arctic Armor. Neboli všech pět těch Grasping Mailů jsou férový. Ale existuje v této hře recept, který říká, když vendornete pět rare, nebo pět předmětů, magic nebo rare, který mají stejný base, base je Grasping Mail, tak z toho získáte jeden předmět stejný rarity zpátky. To znamená, máme tady pět rare Grasping Mailů a když je všechny vendornu, tak z toho získám zpátky jeden rare Grasping Mail. A mohli byste si říct, super, tyjo, tak třeba se mi teďko podaří rerollnout, když tady jsem dostal nějaký tool, nějaký čajul a nějaký něco a vy třeba chcete nějaký ten off-zov, nějaký ten jiný řádek, tak si můžete říct, tak to vendornu a zase tam bude. Ovšem, už to tady takhle neplatí. Ten speciální mod můžete získat pouze, pokud to vendornete z těch prstenů. Zkoumám, vám to teďko identifikuju a podíváme se na to. Není, vidíte, ani jeden řádek není ten speciální breachovej. Tak jenom jsem chtěl upozornit na to, aby jste náhodou v domnění toho, že najdete na tradu neidentifikovaný Grasping Mail, třeba ho identifikujete a dostanete tam nějaký ten vzácný mod, pravděpodobně to tak nebude, protože pravděpodobně lidi právě budou prodávat tyhle ty 5 to 1 nutý body armory, které jsou neidentifikovaný, v naději toho, že někdo, kdo o tomhle tom neví, si to od nich koupí, v naději, že tam bude něco dobrýho. Takže jenom na tohle to se nenachytejte. Tak to je asi tak všecko, jinak ten body armor, ten je trošku zvláštní v tom, že má strength dex int, nebo je to armor, evasion a energy shield body armor. A to je asi tak všecko, prostě může tam být nějaký speciální mod, tady se na ně koukněte a obecně bych řekl, že kromě těchhle z těch úplně speciálních modů, který tam pravděpodobně asi taky budete chtít mít fracturenutý, abyste to jinak mohli dokraftovat, bych řekl, že tenhle ten body armor není zas tak zajímavý, je to prostě base, ze kterého můžete vytvořit slušný rare předmět. Doufám, že se vám video líbilo, kdyby vás zajímaly další videa s takovýhlema informacema, podívejte se na playlist napravo nahoře, kde jsou všechny návody na Path of Exile. Jinak budu se na vás těšit, až se někdy podíváte na můj stream Twitch.tv/JanPrusak. Tak zatím.